jsme ten případ, co se asi nikdy nevyřeší, kdy neskončí. Tak klíte se. Pojďte tady. Počkej, ale nesedě. Takže je to pokřtěno. Něco víc, memories. Zbírám zážitky, momenty, který nechou chvíc. Nezbírám věci, ale něco víc. Že to víš, my máme život, volný starý. Nikdy nemám dost, já zpívám pro radu.